Polštěk. Dobrý den, já bych vás představil Petra, který mi pomůže s mojí omezenou češtinou. And if you speak perfect English, I apologize. A pochopitelně, pokud mluvíte anglicky, tak se omlouvám. So, I'm here to welcome you to the International School of Prague, and I know that you're coming from schools all over the Czech Republic. Takže vítáme vás na půdě Mezinárodní školy v Praze. Víme vás, že jste se k nám stěli ze škol z celé republiky. And we're really very, very happy to be hosting Czech educators at our school. A jsme opravdu nadšení, že můžeme tady přivítat české pedagogy. And this is not the first time we have done this, but we very strongly believe that we need to make connections with educators right at our doorstep. Není to poprvé, co jsme se takovéto akce dopustili, ale silně cítíme, že je potřeba, abychom navazovali kontakty s českými pedagogy. And I think it's great for all of you to come together and to share your work, which is so important. A věříme, že je to snad výhodné nebo příjemné i pro vás, moci se takto sejít a vzájemně se podělit o své zkušenosti. So I'm going to give you a very quick introduction about the school in case you're not familiar with us, just to give you a little bit of background. Takže když dovolíte, tak vás lehce uvedeme vlastně z malého této školy, kde se teď nacházíme. The school was established in 1948. Škola byla založena v roce 1948. Originally by the U.S. Embassy, you can imagine what the Czech Republic was like in 1948 if you wanted to have a school for foreigners. Byla založena americkou ambasádou, asi si dokážete představit, jaké to bylo v roce 1840 zkusit postavit školu pro zahraniční studenty. But we are now a private, not-for-profit school. V současnosti jsme soukromá, nezisková organizace. We have 800 students. Máme 800 studentů. From from 60 different nationalities. Kteří představují 60 světových národů. About 15% of our students are Czech. Pouze asi 15% našich studentů pochází z Česka. And they range from 3 years old, very little, to high school through 18, 19 years old. A jsou to děti od 3 let až po 18 leté studenty. And as I mentioned, we're a not-for-profit school, and our curriculum is an international curriculum. I know that we have a reputation of being the American school, but our curriculum is truly an international curriculum, not an American curriculum. Takže jsme neziskový a máme mezinárodní curriculum, máme mezinárodní osnovy, nemám, ačkoliv se u nás hodně říká, že jsme americká škola. And our students graduate with a high school diploma, and also many of them take the international baccalaureate diploma. Naši studenti ukončují své studium s vysokoškolským diplomem nebo s vysokoškolským bakalářským diplomem. A very quick view of our mission, why we do what we do, what is our purpose as a school. Rychle k naší misi, k našemu zaměření. And the first part is what we want for kids. We want them to lead healthy, fulfilling, purposeful lives. Stavuješ našim dětem. Chceme je inspirovat k zdravému, smysluplnému, nejpodobnějšímu životu. And our philosophy of education is that we have an engaging way of teaching that makes learning connected to the real world. Naší filozofií je angažovat studenta a poskytovat mu výuku, která má konkrétní vztah k reálnému světu. And the last part of our mission talks about the kinds of skills we want kids to have when they leave our school. A poslední se týká schopností, které bychom chtěli, aby naši studenti měli v okamžiku, kdy opouští tuto školu. And the very last part talks about our values, things like respect and compassion, integrity and intercultural understanding. You don't necessarily have a chance to say that. A také se musíme, a také samozřejmě hodnotami, kterými se snažíme vybavit. I'd like to say a few words about our program. We have, as I mentioned, students from all over the world, and they're always coming and going because they're from embassy families, from different companies that are investing in the Czech Republic. The ones that stay the longest, of course, are our Czech students. Naše
zvláštní tím, že oni jsou hodně v pohybu. Jedná se o děti diplomatických pracovníků, specialistů. To znamená, že to dítě tady nezbytně nemusí zůstat celou dobu výuky. Opravdu většina těch dětí, které nám tady zůstávají na celou dobu, jsou děti české. And within a certain range, we are an open admission school. We take kids from all kinds of different levels of abilities, from those who need learning support to those who don't have those needs. To znamená, že naše škola je otevřená v zásadě pro všechny studenty rovně, bez jakékoliv pozornosti k jejich aktuálním schopnostem. To znamená, že jsme schopni brát děti, které třeba neumí úplně dokonale anglicky, nebo zase jsou třeba nejmenu výborně připravené a mohly být do dalšího ročníku. And so we have learning support for the students that need it, probably about 10% of our population, who have what we would call mild, perhaps to moderate learning needs. To znamená, že máme zhruba tak 10% studentů, které považujeme za studenty, kteří mají zhoršené studijní schopnosti nebo prostě mají zvýšené nároky na to studium. So our philosophy is to try as much as possible to integrate them into the life of the school, into the learning of all of the students. Naše filozofie je pokud možno co nejlépe ty studenty integrovat mezi jejich vrstevníky. As I said, we give support at every level of the school, and we have specialists in the elementary, early childhood area, in our middle school, and in our high school. V zásadě na jakékoliv úrovni studia nebo na jakékoliv stupni studia se studentovi může dostat zvláštní pomoci, třeba v podobě nějakého asistenta, ale většinou se tady tohle vlastně soustředuje na tu základní školu. We are lucky that we have some of our learning support teachers here today. I'm going to ask one to come up and say a few words to you about our program. You'll be happy to hear in Czech. A když dovolíte, tak bych vám rádi představil jednu z pedagoček, která se tady touto problematikou zabývá přímo tady od nás ze školy a co je nejlepší, kdo bude dávat česky. Linda Kacová. Linda Kacová, prosím. Začíná od školky a pokračuje to celou základní školu, přes první stupeň až po střední školu. A na základní škole máme dva speciální pedagogy, jednoho specialistu na čtení. A máme jednu slečnu asistentku, učitelku, která zejména chodí za dětmi do třídy, ale jako jste slyšeli, snažíme se zejména integrovat děti, aby všechny děti jsou integrovány do tříd, ale máme speciální program. Na všech těch stupních, co máme speciální pedagogy, tak používáme, protože děti mají laptopy u nás, my máme u nás na základní škole 3 laptopy, máme iPody a teď budeme mít možná i iPady, které jsme přišli a abychom se něco naučili, už něco víme, ale ještě co bychom mohli použít dál. A máme děti zejména se speciálními vzdělávacími potřebami, většinou co se týká dyslexie, dyskalkulie, máme pár co mají poruchy pozornosti a nemáme většinou lidi s těžšími poruchami nebo vadami, aby se tady těžce integrovali. Ta práce je velice zajímavá, protože jak jste slyšeli, tady jsou děti z několika kultur a veškerá ta podpora, veškeré nápravy učení jsou tady pouze v angličtině, protože angličtina je mateřský jazyk, takže ta akademický jazyk. Vidíš, ta práce je velmi zajímavá. And finally, I'll just a brief word about technology at ISD. We are not surprisingly an Apple school from early childhood to high school. And we have a close relationship with 2 for U at the school as well. A máme velice blízký vztah 2 for U.
In our, we have, as was mentioned, iPads, we have iTouches, as well as laptops throughout the school. Celá škola je vybavená MacBooky, iPady, iPody Touchy. And our middle school and our upper school has a one-to-one laptop program, so every student has their own laptop. A co bych nazval pravděpodobně základní a střední školou, vlastně každý student je tam program jedna ku jedné, notebook pro každého studenta. And our belief about technology is that it should be in the context of learning, not separate from the learning. A naší strategií tady je, že věříme, že technologie by měla být součástí výuky, že by měla fungovat v kontextu výuky. Nikoliv by to měl být oddělený předmět jako nějaká informatika. And in a very powerful way to connect students with each other around the world. For example, yesterday I sat in a French class where they were having a Skype video class to class with a class in Canada. And they were together for about an hour interacting in French. A jako spíš nástroj propojení a nástroj komunikace. Včera Arni akorát byl na hodině, kdy jejich studenti francouzštiny komunikovali prostřednictvím Skypeu se studenty z Kanady. Pro to dobu asi jedné hodiny, protože měl hodinník a mohli se vzájemně seznámit. And then the last part I would like to mention about technology is the fact that we also believe strongly that we need to work with kids to be good digital citizens, how they interact with each other, to learn about the power of technology, but to know how to use it responsibly. A konečně snažíme se vést naše studenty k tomu, aby se stali dobrými světoobčany, elektronickými. So that's it. Just a quick introduction. Our philosophy is to move towards interdisciplinary kind of learning, where kids are learning about different subjects together. Učme studenty místo prostřednictvím předmětů, učme je látku napříč předměty. Where the moving from where the teacher is at the center to where the student is at the center. Máme se světa, kde učebně stojí učitel a postavme tam zpátky studenta. Moving from memorizing and a lot of rote learning to learning that is more authentic and real for students. Máme se mechanického memorizování a zkusme se dostat někde, kde se ta výuka vyvíjí dynamicky a kde student se opravdu něco získá sám na sebe. And trying to meet the needs of 21st century learners. A konečně hlavně snažíme se splnit požadavky studentů, kteří žijou v 21. století. So welcome to the school, have a great conference and I look forward to seeing you during the day. Takže vítejte ve škole, doufáme, že si konferenci užijete a